Zdravím vás, dámy a přátelé, vítám vás u nového videa. Dneska jsme natočili rozhovor, byl to velice příjemný rozhovor s Radkem Neumannem, Jirkou Vackem a Vojtou Trnkou. Je to rozhovor na téma kulturistiky a takový stížení bod je Rembuk XXXL, takže užijte si video a jdeme na to. Bom! Zdravím vás, dámy a přátelé, rád bych vás přivítal u nového videa na Čivirus kanále. Dnešní video bude vedený jako rozhovor. Rozhovor bude vedený na téma Rembuku XXXL, nebo obecně kulturistiky, ale jako takový stěžejní téma tady máme tu knížku, kterou jsme vydali v loňském roce, nebo ke konci loňského roku. Proč vůbec ten rozhovor točíme? Rádi bychom vám samozřejmě nastínili něco víc z knížky, o tom, jak je knížka psaná. Zároveň, aby jsme mohli diskutovat o tom, jak jsou informace v knížce podané, který jsou dobře vnímaný a který nejsou dobře vnímaný okolím. A zároveň bychom, a to je vlastně úplně stěžejní, bychom chtěli získat nějakou zpětnou reakci od vás. Ať už v komentářích pod tímhle videem, nebo ve zprávách na Instagramu mým, nebo kdekoliv jinde, nebo na mailech, blablabla. Koho jsme si k rozhovoru pozvali? Pozvali jsme si Vojtu Trnku a Jirku Vacka. A to z důvodu toho, že já osobně si myslím, že Vojta je závodník, velice dobrý závodník kulturistiky, který by měl být v profi, rozhodně na to má, ale bohužel tam zatím není. Mimo jiné i v tom duchu je vlastně knížka vedená o nějakém progresu, posunu, to znamená dostat se z místa A do místa B, kam právě směřuju. A samozřejmě jeho trenéra Jirku. Jirku, já, nebo asi my, můžu říct, uznáváme za prokázaný. Ty jsem chtěl říct hroznou blbost. Ne. Jirku uznáváme za prokázaný znalosti, který nám ukazuje, ať už jako v rozhovorech, nebo při shlídnutí jeho videí na kanálech Fitness 007. Máte tuším jenom kanál? A zároveň má taky spoustu zkušeností a věříme, že by vám mohl být přínosný, vám, kteří ho třeba ještě neznáte. Tak jsem to asi uvedl. Předám slovo klukům, nebo Radkovi. Tady předám slovo. Já bych taky teda rád přivítal Jirku a Vojtu. Poděkoval jim za účast nebo za svolení k účasti dnešnímu rozhovoru. My jsme jim knížku Rembuk XXXL dali k nahlédnutí, k přečtení. Ta knížka je koncipovaná tak, aby dokázala vlastně pokrýt specifika celé kulturistické přípravy. Obsahuje 4 části. Část vlastně týkající se nějaké mentální přípravy, mentálnímu vhledu. Část týkající se tréninku. Část týkající se stravy a potom vlastně komplexní část, která zahrnuje celou vlastně tréninkovou přípravu, což může být braný jako takový nenásilný manuál nebo inspirace pro soutěžní kulturisty nebo případně i pro kulturisty, kteří nemají soutěžní ambice, nicméně se chtějí zlepšovat. Jak na tebe ta knížka, Jirko, působila? Tak já děkuju jenom za pozvání, že jste nás pozvali s Vojtou. Vážím se, že nás jako považujete za nějaký následovníky. Já jsem samozřejmě tu knížku rád přijal, jak jsem řekl, jak jsem psal Palovi nebo Radkovi, tak chtěl jsem nejdřív vidět, jestli se s tím stotožním, ale tím, že Radka znám dlouhou dobu a Pavel je pro mě závodník, který je velkým příslibem a velkou budoucností této kulturistiky nebo našeho českého sportu, tak jsem si myslel, že určitě tam najdeme spoustu společného, protože vím, že já a Radek máme dost podobných názorů, si myslím, a náhledů na ten sport jako takovej. Takže měl jsem na to asi 3 dny, Radek se snažil mi to dodat co nejrychlejš a musím říct, že na mý poměry jsem to zkousnul teda rychle, takže během 3 dnů jsem jí přelouskal tu knížku. Možná pro ně to bylo snažší, protože těm věcem jakoby rozumím, ale přijel jsem to a myslím si, jako, že jsem to pochopil dostatečně, co tam chcete říct v té knížce.
Na mě ta knížka působí skvěle. Jako. To nejenom, že chce dělat reklamu, ale opravdu za mě, tím, že něčemu už rozumím, si myslím, tak má to hlavu a patu a je to popsaný jakoby od A do Z úplně perfektně. Všechno, co je, ty následky, která obnáší kulturistika, kam by se to mělo směřovat a podobně. Mám na to trochu dva názory. Ten jeden je, že pokud bychom se bavili o těch, jak tam píšeš, jako oslava extrémní a podobně, tak i na mě působí ta knížka extrémně. Je to hodně jako z té části na lidi, jako je Pavel. To znamená s tím zaměřením být opravdu ten nejlepší z nejlepších. Já si myslím, že asi není potřeba to tady tajit, že usilujete o to být na tom vrcholu, ať si to lidi myslí, jako že je to bláznivost nebo ne. Já si myslím, že ty možnosti tu jsou. Je to knížka o mě pro mě. Je to přesně knížka hodně o Pavlovi. Stejně tak o podobně smíšenících lidech, jako je třeba Vojta, který taky míří, nebo snažíme se mířit hodně vysoko, i když třeba jakoby pomalejší cestou. A pak je tam ta druhá stránka věci, že to není úplně aplikovatelný, si myslím, jako na většinu lidí. A tady je ten rozbroj v toho, jakože ta knížka je super pro lidi, kteří už trochu tomu rozumí a mají otevřenou hlavu tomu. A naopak, ale to je jako u všeho, člověk, který tomu nebude rozumět a bude si chtít najít něco špatného, na tom, jak se najde. Ale ta knížka jako uceleně je skvělá a hrozně se mi na ní líbí, že jsou tam jako zacílení i prostě na tu psychiku lidskou. Není to čistě o tom tréninku a stravě jenom, ale ta psychika, která hraje, si myslím, obavíme o hodně velkou a zásadní roli a dneska to lidem chybí vlastně, že nemají nějaký, jak jsme se bavili, zásadní cíl k něčemu směřovat a jak si to myšlení a ten směr nějaký nebo ten mindset nastavit. Takže za mě, jakoby, mě se hodně líbí ta knížka a jako v 80% možná i více s tím souhlasím určitě, co tam píšete. A co mě se na tom hrozně líbí, je, že i když lidi tam můžou směřovat k tomu, že máme tady zakázané látky a podobně, o čem ta kulturistika bohužel je, nebo bohužel tak to prostě je to extrémní sport, tak v té knížce se nezmiňuje nic, jakoby žádný zbytečnosti, žádný cykl, žádný pojmenování a už je tak, že se to může do ruky dostat úplně komukoliv vlastně, jo, a nikoho to nepohorší vlastně, což je super a což je důležitý zmínit, ať se lidi myslí cokoliv, podpořený nebo nepodpořený závodník, ta knížka přinese za mě, si myslím, přínos jak podpořenému sportovci, tak je použitelná i na rozumného prostě naturálního závodníka. Když narážíš rovnou na poslední část hormonální optimalizace, přeskočíme všechno ostatní, že tohle je to nejdůležitější aktivní téma na internetu, tak vlastně v knížce je hormonální optimalizace popsaná, řekněme, rozumně, ale velmi striktně a je to v podstatě přenesený na lidský faktor. Jo? To znamená všechny ty hormony, ať už jsou to růstové hormony, inzulíny, steroidy úplně ne, řekněme, hormon jako testosteron a tak dále, protože steroidy jsou všechno jenom nějaký deriváty, tak je tam popsaný přesně tak, jak to funguje v lidském těle. Běžným těle. A už je potom na závodnících, kteří se rozhodnou pro užívání podpory, nebo zůstanou v té svojí naturální cestě, což je samozřejmě každýho volba a je to tak i tak správně, pokud to člověk uchopí tak, jak má, tak už je o tom, aby se vzdělal, pochopil to, jak to funguje v té nejjednodušší a pak se na to dá postupně nabalovat. Nicméně, co se týče té části, čeho se ujal Pavel, chytil se Pavel, je to jenom až ta nejposlednější nástavba. V podstatě ta knížka, nebo ono to k tomu všechno směřuje, že všechno začíná u tréninku, nebo respektive vychází z hlavy, pochopitelně, ale všechno začíná tím tréninkem. To, aby fungovaly podpůrné látky, vyžaduje, aby vlastně trénink byl dostatečně stimulující k tomu, aby vůbec mohli dělat to, co dělat můžou. Ty látky jsou extrémně silné, jejich možnosti jsou z mýho pohledu si myslím i nepochopitelné nebo podceňované a až jakoby dalším studiem, vlastně další správnou aplikací je možné zjistit jejich skutečnou sílu. Vlastně tomu je potřeba, nebo tomu je potřeba podmínit veškerý to konání. To znamená cíl, stanovit si v podstatě cíl a k němu se složit vlastně všechny ty jednotlivé složky, faktory, stravu, trénink, regeneraci, motivaci k tomu vlastně, aby to vedlo k tomu jedinému cíli. A co se týče jakoby tý původní motivace ke kulturistice, to je vlastně, jak Jirka uváděl, je to věc, která spoustě
závodníků nebo spoustě prostě návštěvníků posiloven chybí, že přicházejí prostě do posiloven bez nějakého cíle, bez nějakých, nechci říct bez ambic, oni ty ambice mají, ale nevědí vlastně jaký nebo jak se k ním dostat. A pokud vlastně nevíte, kam směřujete, jako nenajdete cestu, nehledáte cestu, nestanovujete si nějaký plány, který můžete dodržovat, tak tý prostě cestě nedojdete. Tady v té knížce je poměrně, řekl bych, srozumitelně a řekl bych i docela přesně popsaný, jako je nicméně, nebo mimochodem tady tak prostě část je inspirovaná knížkama managementu. To znamená to, co se v podstatě aplikuje nějak jako v biznise, v podnikání, je v přenesené míře tady přeneseno do kulturistiky. A ono to funguje. Jako já nechci nějak jako předjímat, ale nemyslím si, že by touhletou formou pracoval hodně trenérů. Většinou vlastně, když přijdete za trenérem nebo závodník přijde za trenérem, tak opravdu v tom nejhorším extrému je, že závodník za ním přijde 3 měsíce před závodama, tady se před něj postaví a já chci jít na závody. A jako co s tím trenér? Trenér nevymyslí vůbec nic, protože jediné, co může udělat, je, že pracuje s tím závodník přišel a aplikuje tam nějakou dietu. Zatímco to vlastně Rambuk je koncipovaný tak, aby docházelo ke kontinuálnímu zlepšování. A k tomu kontinuálnímu zlepšování je potřeba systém, je potřeba k tomu čas. To znamená, i ten závodník vlastně, když se rozhodne, měl by toho trenéra nebo celý ten proces začít dostatečným plánováním a dostatečně včas. Kdo potom jakoby ten proces už plánuje? Je druhá věc, jestli závodník sám nebo trenér. Ale je potřeba tam brát všechny v úvahu, vlastně všechny složky té přípravy. To znamená nějaký prostě objem, přechodnou fázi, dietu a tak dále a tak dále. A zatímco teda v Pavlově a v podstatě i v případě všech závodníků, se kterými já tu přípravu nějakým způsobem absolvuju, tohleto důsledně dodržujeme. Používáte to s Vojtou nebo máte možnost s tím takhle? Nebo respektive mě by zajímalo, jestli je to používaný a já když spolupracuju s klukama, tak na ně vytvářím jakoby poměrně extrémní tlak na to, aby si vytvořili podmínky na přípravu. To je prostě pro mě primární. Ty chceš nějaký výsledek, já ho asi umím dodat nebo udělám prostě k tomu cestu, ale ty si zajistí podmínky. To znamená, omez se někde jinde, vylaď si prostě veškerý vstupy, který máš a postav do prostředka kulturistiku. Nemusí to být prostě, že kulturistika sama o sobě, můžou tam být nějaký samozřejmě další jiný náplně života, ale ta kulturistika na určitou dobu, roku musí prostě hrát prim. Přistupujete k tomu správně nebo považuješ to za správný? Já na to mám zase dva pohledy. Jeden je v tom extrému, který máš ty a který je jasně definovaný, protože vy přesně víte, kam směřujete a ty už se soustředíš na závodníky, kde víš, co oni chtějí, co žádají a mají jasně daný cíl a pro ně je ten vrchol ta kulturistika. Což je správně, je to jakoby hrozně fajn a je to cesta je definována. Já to mám malinko odlišně, i když máme nějaký cíl nastavený, jak krátkodobý, tak dlouhodobý, tak ne s každým fungují takhle. A u mě ta cesta je malinko pomalejší, že nejeden třeba v nějakých extrémech být hodně rychle dobrý, ale já už na to koukám trošičku, možná pro vás i ne tak profesionálně do toho profi sportu, ale z toho hlediska, co bude vlastně po životě té kulturistiky. Pro mě furt je hrozně zásadní zdraví těch lidí jako takový. A přece jenom, to si budeme povídat, ne každý je ochotný tomu dát takový maximum a obětovat úplně všechno. Což si myslím, že v tomhle je ale potřeba definovat si na samotném začátku ten závodník nebo ten daný jakoby jedinec, jestli chce závodit nebo jenom dosáhnout nějakého vrcholu, co pro něj je jakoby stěžení. A moje cesta je taková, že ať je radši pomalejší, ale když na to ten člověk má předpoklady, který by si měl jasně určitě definovat na začátku s tím trenérem, protože pro mě ta upřímnost toho je jako jasně říct, ty na to máš, můžeš tomu obětovat tolik a tolik a můžeš dosáhnout toho a toho. Protože pokud ten jedinec na to nemá, víme, že kulturistika je prostě z obrovské části o genetice, ať si každý nalhává, co chce a žádný podpůrný látky to vlastně nenahradí, to prostě nelze. Tak když tohle se definuje, pak se ty kroky dělat určitým systémem. A já jsem se tomu nikdy netajel, Vojta je člověk, který směřuje vysoko, chce být hodně vysoko a já vím, že kdyby třeba měl, dám příklad i tebe, tak dneska už mu být profesionál. A já jsem mu to sám říkal, to víš, jo, to jsem měl v začátku jasně nastavený. Stejně tak jsem mu řekl, pokud hele, vím, že ti nemám co předat, já tě prostě rád pošlu někam dál, protože nechci ho zase brzdit v jeho. Tím, že já mám nějaký směr, kterýmu on v tuto chvíli věří,
tak můžeme nějak postupovat. Ale tím, že já mám pomalejší kroky, nechci dělat určitý extrém ještě, myslím si, že má Vojta na nějaký věci čas, ať už si uspůsobit svůj vlastní život, práci, udělat si to zázemí proto, aby následně mohl třeba tam příklad příští sezónu už pomyslet na to, mít čistou hlavu na tu kulturistiku, mám svý zázemí, mám na to prostě peníze, mám na to práci a můžu fungovat prostě jakoby optimálně. Tohle je můj pohled. A myslím si, že ty oba pohledy jsou jakoby aplikovatelný. To je určitě pravda, mně z toho jenom přijde, mně přijde, jako, že v tomhle tom je Pavel o krok před Vojtou. Ano. A v tom smyslu, že vlastně tam, kde je Vojta teďka, to už jakoby Pavel vyřešený má, já už teďka s ním jakoby řeším, seš profesionál, život profesionála je o kulturistice. Tebe kulturistika živí, je to tvoje práce. To znamená, musí se co nejrychleji dostat na úroveň takovou, aby tě to živit mohlo. To znamená, musí závodit na závodech, který kde price money prostě pokryjou tvoje živobytí. A abys tam závodit mohl a mohl si šáhnout na price money, musíš být na té výkonnostní úrovni. To znamená podřídit všechno tomu, jako podřídí, já nevím, doktor nebo student medicíny tomu, aby dosáhnul prostě titulu a udělal si nějaký atestace a mohl dělat tu práci, za kterou potom dostane velký peníze nebo dobrý peníze, který uživej. Tak vlastně to jsou kroky, jako který musí v úvozovkách co nejrychleji absolvovat Pavel, aby de facto splnil poslání to, o čem je profesionální kulturistika. Protože mně přijde, že v současné době jako každý chce být profesionální kulturista, ale vlastně nikdo neví, co to obnáší. Jako, jo, to je, o tomhle se strašně můžeme bavit, já se o tom jako strašně rád s lidma bavím. Za mnou jako lidi chodí, já chci být profík. Já si říkám, jako, a co bude dál? Jako, co je profesionální kulturistika? Prostě musíš jezdit po závodech, závody jsou v Americe, závody jsou tamhle. Prostě jako máš tady nějakou práci, jako máš na to být profesionální kulturista v pravém slova smyslu. A to jsou potom jako zajímavé odpovědi. A tady narážíš na ten základ toho, že to zisk profi karty ještě neznamená, přesně, že jsi profesionál. To je prostě, říct, to je že, prostě že úplně jako... Má doma papír ještě neznamená, proto já jsem získal profi kartu na Everest, že jo, v roce 2017, jestli se nepletu, to bylo, nebo 2016. 2016. Jsme tam byli spolu. V roce 2016 jsem získal profi kartu a ty to všichni zašlo, asi profi. Já jsem stejně v hlavě furt měl nastavený, že za prvý, dokud se mezi ty opice nepostavím a nebudu tam konkurenceschopný, aspoň konkurenceschopný, neříkám, že potřebuji vyhrát nebo být na pátém místě, což teda ještě se zlepšilo, ale to je jedno. Ale prostě konkurenceschopný, že tam nebudu nějaká plýva, která stojí vzadu ty vole, a je tam jakože, aby se naplnil počet. A za druhý, dokud se tam vůbec nedostanu, což vlastně tuto všechno zahrnuje, ano, tak zjednodušeně řečeno, tak jako profík ještě nejseš, jo? Takže jo, je to hrozně těžký a já bych řekl, ještě bych se vrátil, kvůli tvoje Vojta si teď vlastně vytváří podmínky. Dal by si, ano. Ano, to je taky důležitá součást. Přijde mi to jako rozumný v podstatě, než pořád jakoby narážet do té zdi, tak to obejít. Jakoby já to, když to řeknu s klukama, řeším trošku jinak, jako ty seš na něj strašně mírnej a hodnej. A já je postavím prostě před hotovou věc, prostě narvěte to tam teď, berte to jako investici, že teď prostě budete rejt rok hubou zem. A dostaňte se tam, kam chcete. A prostě dobře, Vojta teďka udělá si prostě v okliku a za ten rok se tam dojde, dejme tomu taky. Akorát, že prostě já jsem dostanu možná jako o půl roku, o rok dřív. Jo, tak řekněme, že nechci říct vynechat rok, protože pořád máš tendenci se zlepšovat, že jo? I když odpočíváš, tak je to pořád nějaký krok, pokud je plánovaný, tak je to krok k tomu, aby si se zlepšil. To je jasná věc, všechny ty aspekty v tom, ať už je tam objem nebo cokoliv jiného. A je super, že rok v té kulturistice, jakože v té kulturistické kariéře, neznamená jako nic. Rok mohl si být o rok díl junior třeba. Jo, nebo mohl si stihnout o jednu republiku v dorostu víc. Jo? Rok fakt jako nic neznamená. To je, v tomhle je to super. Z toho dlouhodobého hlediska. Jediný, co je důležitý a k čemu vlastně i v té knížce všechno jako vede, že i tohle, i tyhle debilní hovna, který se musí řešit, musí být do detailů promyšlený a nějakým způsobem jako naplánovaný, aby si se dokázal dostat tam, což tak děláte, takže to je super. Teď, co mi přijde dneska, že když u spousty závodníků je to vidět, byť třeba nemá až takový ty ambice na to třeba stát se profesionálem, tak když třeba na ten rok vypadnou, tak oni nemají tendenci se za ten rok zlepšovat. No, oni se úplně pauzují a pak vypadnou, až to... Co na rok vypadnou? Ano, oni si řeknou, že si dají rok pauzu. Takže ale vlastně to je i začínají běžně... úplně zase, dalo by se říct, de facto od nuly.
ano, že tam je potřeba, ano. Přesně jak jsi říkal, že i v této nahovno mezifázi, kterou dejme tomu, já mámo, utvářím si ty podmínky, tak je potřeba furt jít za nějakým progresem, byť to není vidět na té stage. No ono je to ještě mnohem horší, než ty říkáš, protože ono 90% dnešních závodníků po závodech, takhle od kulturistiky, jo, teď jsem, vole, byl tady třetí a příští rok určitě to zlepším. A kulturistika pro ně zase začíná až 3 měsíce před těma závodama. Příprava kulturistická. Tak to není. Já jsem na Evels, v profi, rok, já jsem na ty roky 16. úplně vypaslený. Ne. 2018. A bylo to 29. Ano. října. A 30. jsme se sešli s Radkem v obýváku, druhý den, když jsem se ještě nestihl ani najíst. Jsme tam na to koukali, jak to jako vypadalo na tom videu a tuto, a řekli jsme si, OK, tak pojďme, a 2020 New York pro 16. května, vole. A takhle začala další příprava, takže ne příprava je 3 až 4 měsíce, to je ostrá dieta, to je ten závěr, to je to, ta třešnička na dortu. Jsou to ty největší hovna, ano, ale je to až to, co tam takhle jako docvrnkneš, ale trvá k tomu neskutečně dlouhá cesta toho progresu. Pořád narážíme na to samý. Kulturistika je sport o progresu, o zlepšování. Když budete chodit běhat, budete běhat 100 za 12, dobrý, OK, ale jsou tam frajeři, který běží prostě po 10. A to, že ji příští rok zaběhnete za 11:59, to není moc velký progres, pokud ji nezaběhnete pod 10, protože to nikoho jiného nezajímá. Jo, a je to ve všech sportech okolo, je to akorát, že tam ty sporty jsou měřitelný časem, že jo, třeba, nebo počtem gólů, to už je celkem úplně jedno. U nás je to měřitelný přírůstkem svalů a těch aspektů je mnohem víc. To znamená nejenom ten objem, ale kvalita těch svalů, propracování a separace. Tak, já jenom, abych se vrátil k tomu, o čem to bylo vlastně to plánování, jak se spalo, že jestli trenéři dneska vlastně fungují takhle. Tak oba víme, že nefungují. A je to i jednak dáno závodníkama, který přesně přijdou a mně se to stává, nevím jak to vybře, ty máš fakt jakoby už jasně vyčleněný lidi, ze mnou chodí asi širší část těch závodníků, který nikdy nebudou v uvozovkách třeba dobrý a přijdou přesně 3 měsíce před závodama a udělí ze mě prostě šampiona. A přesně jak říkáš, co uděláš, jako už nic s nimi neuděláš. V dietě nový svaly nevybuduješ, symetrii nějak extra nezlepšíš, takže dáš dietu a tím to chasne. A tyhle závodníci přesně den závodu skončí, tak já si dám pauzu, vyřeším si věci a pak se tě ozvu. A takhle čekají třeba středně roku a zase 3 měsíce před závodem má to samý. Takže tohle je podle mě cesta úplně, která nevede nikam a je strašně běžná. A třeba u Vojty jsme se setkali s tím, že třeba lidi říkali, proč si vlastně zůstal ještě třeba rok, jakoby naturální, nebo ještě si rok mohl jít znovu na republiku obhajit, ale jako to už je o tom plánování, proč on by vlastně se trvával v něčem, co už dokázal. Pro mě si myslím, a asi pro Vojtu je to o tom, je to hrozně malý cíl. Nebo už to vlastně není tak dostatečně motivující cíl. Takže proč se trvá v něčem, co už jsem dokázal? Tenkrát už tam nebyla taková ta motivace. No. Přesně tak. Jo, takže byl čas udělat krok někam veš a pomalinku se zlepšovat. Takže je to o tom, jak ty říkáš, o tom plánování je úplně nejzásadnější a i taková ta odpočinková fáze vlastně je, nebo má být plánovaná. Není to takový to, jako spoustu lidí skončím závody, teď se prostě přežeru a týden budu jíst prostě sračky a pak nějak se rozhodnu vlastně, co bude. Pokud je ten závodník, si myslím, už nastavený jako Pavel, jako Vojta, jako Honza Turek, který je pro ně fakt jako extremista taky, jako obdivuji v tom, tak mají vlastně dnem závodu, nebo vlastně den závodu začíná příprava na ty další závody už. S tím, že tam je v podstatě od začátku jasný cíl, kam se posunout dál. A to je důležité, jakoby hlavně nesetrvávat na místě. Já opravdu tlačím na to, jako posouvat se kvalitou, posouvat se váhou a vytrhnout sebe, protože to všechno musím v úzovkách vymyslet, naplánovat a vytrhnout je z nějaký komfortní zóny, nebejt spokojený s tím, co má, protože jakoby ono, tohle jako v psychologii je rozebírané nějaký prostě fixní růstový myšlení, je to strašně zajímavý a pokud budete mít možnost, určitě se tím zabývejte, nějak se definujte a srovnejte si, jaký typ myšlení máte a vlastně, jestli vás to brzdí nebo posouvá. Jakoby kulturista, který mně se strašně líbí to, co říká Vojta s Jirkou, nemá smysl, abych tam další rok byl. Jenom si potvrdil to, že jsem mistr republiky, protože mě to neposune vůbec nikam. To tam takhle můžu být jako rok co rok, prostě mistr republiky, amuleta, král všech králů. Takhle prostě Vojta povyhrával, co se dalo, spadnul všem prostě, padli na zadek, spadla všem brada a potom prostě vylez mezi velký chlapy,
kde skončila, nevím, čtvrtý s obrovským přírůstkem. A to je obrovská prostě jakoby obrovský kus práce, který zaslouží obdiv. Protože prostě šel do té nejistoty, vlez z juniorů, kde královal, do chlapů prostě o 10 kilo těžší, vlez tam prostě, já nevím, s váhou 87 kilo, s kvalitou prostě přiměřenou tomu zlepšení a šel do toho rizika, že nebude nejlepší. Ale jakoby to není ostuda, jako já třeba kolikrát prostě koukám na závodníka, který ho připravuju. A on třeba jako neuspěje tak, jak by si představoval, ale já jsem spokojený, protože vím, že jako dosáhnu toho maximálního zlepšení. A teď ještě otázka, jako co je maximální zlepšení. Mně přijde, že v tomhletom ohledu si lidi kladou strašně velký limity. Prostě kde je to maximální zlepšení? Za prvý, dobře, každý může říct jako dobře, ne, nějaký prostě zakázaný látky a tohle to, že to všechno ovlivňuje. Pochopitelně ano, ale když si vezmeme vlastně věci, které všechny vstupují do toho tréninkového procesu, do toho procesu přípravy, tak vlastně jenom odladění těch nedostatků přispěje k obrovský míře prostě k nějaký synergii, že všechno se poskládá. A to zlepšení může být obrovský. Prostě někdo řekne, nevím, více jak 2 kila prostě brutálně tvrdý svalový hmoty nejde přibrat. Já si to nemyslím. Prostě nejde říct, kolik jde a nejde. Jo, prostě může se přibrat 5 kilo, 7 kilo, dobře, třeba už to jako není až tak super kvalitní. Ale neexistuje tady žádný limit. A jenom tím, že pořád se budeme posouvat dál a dál, pořád jakoby zdokonalovat a prostě mít striktnější a striktnější přípravy, tam se to prostě dá pusnout až za nějaký limit. Já tam prostě v té knížce, protože mám Doriana Yatese strašně rád, tak tam jako o něm píšu, rozplývám se a to byl prostě pro mě příklad kulturisty, který dal tomu sportu strašně moc. Já si myslím, že žádný jiný kulturista nedal tomu tolik. Jo, možná jako Arnold, to byl takový jako fenomén svojí doby, ale Dorian, i když se o něm v jeho době možná tolik nebavil, nemluvilo, prostě tím, co dokázal, tím svým přístupem, inspiroval mraky lidí a ty lidi, ale tu inspiraci nepřijímají. Oni tady prostě mají cestu, ale ta cesta je natolik těžká, že nikdo se nenašel podle mě zatím odvahu se po ní vydat a jít, ale je to cesta prostě, která vede k enormním přírůstkům. Když se vezmete Doriana 1992 a 1993, jak je to úplně jiný člověk. A je to jenom rok prostě novýho přístupu, dám tomu naprosto všechno a stejně tak se může zlepšovat větší část lidí, neříkám všichni, ale každý prostě určitě se může zlepšovat víc, než se zlepšuje teď. Jenom tím, že udělá prostě ten zásadní krok, že si řekne, dám tomu všechno a dám tomu všechno třeba prostě na omezenou část, na ten rok a uvidím, co se udělá. A ono mě to posoupne někam jinam. A takhle, když to udělá závodník, který prostě rok opravdu bude rejt prostě hubou zem, obětuje tomu všechno, tak najednou zjistí, že vyhraje nějaký závod, získá mu to sponzory a najednou se mu odevře úplně prostě nový život. A o tom to je, prostě tady, ať už Arnold, ať už Dorian, ať už prostě kdokoliv jiný. Ty lidi vycházeli, šli do té kulturistiky, do té přípravy s tím, že chtějí změnit svůj život. Oba dva prostě prošli strašným dětstvím, strašným dospíváním a prostě ta kulturistika pro ně byl způsob, jak se dostat z tohohle začarovaného kruhu. Prostě ta motivace, která je k tomu vedla, byla tak obrovská, že opravdu překonali všechny ty svoje prostě nějaký základní potřeby a všechno podřídili kulturistice. A to si myslím, že trošku teďka žijeme v nějaký spohodlnělý době, že tohle dokáže už málo kdo. A nebo to musí být opravdu extrémně motivovaný, extrémně cílevědomý člověk, jako třeba Lukáš Osladil. Jeho jméno tady musí zaznít. Který prostě, byť si myslím, že žije v nějakých relativně normálních podmínkách, tomu tohle to všechno dalo. To, co tomu dal Dorian, jako já si dokážu představit, že to tomu dává Lukáš Osladil a já věřím, že prostě něco podobného tomu dává Pavel, i když žije v těch podmínkách ještě asi lepší. Jo, s tebou souhlasím, ale jako pro mě ta kulturistika, jako ty zmíníš Doriana, já s tebou souhlasím, tím jeho přístup je brutální. Pro mě asi největší osobnost napříč jakoby tím není ani on, ani Arnold, ale je to třeba Jay Cutler.
Aha. Jo, už tím stylem tréninku, ale tím, jak on dokáže komunikovat s lidma a co přinese do té kultury si ke širší veřejnosti. A což si myslím, že ať strašně jakoby obdivuju Lukáše, tak on přesně úplně blázen, který dopodrobna extrémně dodržuje všechno, tak mě tam chybí lidský přístup trochu a k té veřejnosti, jak těm lidem přinést tu kulturistiku trochu blíž a říct, co to je. V tom třeba Pavel, který říká, že je podobný Pavel v tom, tak ale Pavel je lidský proti němu. A je to myslím si, daleko větší přínos pro celkovou kulturistiku. Třeba napřímo pro něj, ale ta lidskost a je pro mě zásadní. Jo, proto chci, aby i Vojta prostě měl takovýhle vystupování a líbí se mi, že není žádný namyšlený člověk, který je otevřený lidem a popovídá se s nima a něco jim o tom povídá. Že jo? Je pravda, že Dorian ve své době lidem moc jakoby z kulturistiky nepřines, kromě toho wow efektu, který vždycky jednou za rok prostě tam jim ukázal, že jo. To je fakt, no. Dobré. Já si myslím, že bychom se mohli bavit ještě hodinu, dvě o tomhle, ale to je docela omezený ten čas. Pojďme k tomu tréninku. To je vlastně ta druhá vlastně kapitola té knihy, je ten trénink jako takovej. Vnímáš ten trénink, že je zcela zásadní pro to postovovat se, zlepšovat se? Ptám se z toho důvodu, že to, co se stýkám s lidma, tak pro ně jakoby je trénink jakoby nějaká věc, kterou jako něco si otrénuju, no, pak něco s ním a je to. Ale vlastně vždycky říkám, že ten trénink je pro mě nejzásadnější faktor toho, kam se vlastně posunout. U tom se musí přemýšlet, není to o tom, že se zvednu pár kráčinků, ale ten trénink má být prostě rozfázovaný a jasně definovaný, co od něj očekávám. A lidi si mylně jakoby pletou to, že ta chemie je nad trénink. Jaký ty máš ten názor? Nebo podle té knížky jakoby stotožený se s tím, co říkám já? Tak takhle rozhodně, jakoby trénink musí být podřízený cíli, to znamená, pokud je cílem nárůst svalové hmoty, musím trénovat tak, abych maximalizoval nárůst svalové hmoty. To znamená cílit na nějaký prostě svalový vlákna, vytvářet tam stimul a ten stimul prostě přijde tím, že svalový vlákno naruším, zničím, potom přijde fáze regenerace, něco se tam poskládá zpátky, potom se to musí ještě nechat povyrůst. A to je věc, na kterou si myslím, že spousta lidí jako zapomíná, že vlastně jim jde o tu regeneraci, ale regenerace je prostě nějaký plato, prostě nějaký bod nula. A že vlastně zapomínají na to, proč trénují, aby rostly. Prostě oni trénují a vlastně zjistí, že nerostou. A k tomu, aby jakoby ten stimul byl dostatečný, ten trénink musí být tvrdý. A mně se strašně třeba líbí jakoby přístup nějakých prostě, nevím, vojenských jednotek. Já je mám rád, prostě, že jdou do úplného extrému. Podle mě ten trénink může být extrémní a musí být extrémní, aby vyvolal prostě nějaký stimul. Protože jako já, když třeba vidím kluky v tělocvičně, jak cvičej, tam jako z pohledu nějaký stimulace svalové syntézy nedochází vůbec k ničemu. Tam jako maximálně si tam prostě vyčerpají glykogen, pohonějí si tam prostě krev v tom svalu a nestane se vůbec nic. Pokud se tam do toho hodí, dejme tomu, androgeny, ta proteosytné syntéza prostě přes stimulaci těch androgenních receptorů jako nějak funguje, ale funguje v omezený míře v porovnání s tím, když tu svalovou bílkovinu, prostě tu kontraktilní bílkovinu zničíte a to tělo prostě v nějakým záchvatu paniky začne stavět novou, protože se brání dalšímu takovému záchvatu vašemu. Takže čím tvrději v podstatě člověk trénuje, tím větší předpoklad je stimulu nárůstu svalové hmoty, pokud se zase k tomu dá dobrá výživa, dobrá regenerace. A jakoby definice z dobrýho tréninku z mýho pohledu je prostě trénovat prostě s váhou pod kontrolou, dejme tomu explozivní prostě pozitivní fáze s tím cílem zatížit rychlý svalový vlákna, který se kontrahují rychle, kontrakce na vrcholu, prostě nervosvalový propojení a pomalá negativní fáze s tím prostě zdůraznit nějaký nitrobuněční poškození, prostě to je známý, že ty struktury se narušují primárně v té negativní fázi pohybu. Takže jakoby tady na tom je postavený ten tréninkový plán v nějaký růstové fázi, potom v různých jakoby fázích už to nemusí být tak devastační, protože tam nedochází k nějakému požadavku na maximální nárůst svalové hmoty, ale naopak její zkvalitňování a jako s ohledem na narůstající deficit ve výživě, není tam prostě dostatek stavebních látek,
zvyšovalo by se riziko zranění, je to v podstatě zbytečný. Ale ano, trénink je prostě ten základ a potom jakoby na to se můžete podle toho, jaký máte náročný trénink, si udělejte suplementaci, protože ta je úplně jinak zbytečná. Stejně tak si prostě musíte dát jídlo, protože když trénujete s vysokým počtem opakování, jako s narušením solových vláken nebo prostě těch kontraktilních bílkovin, to dělá strašně málo. Honíte si tam glykogen, tak jako určitě je lepší prostě tam dávit sacharidů. A podle toho, jak je nastavený prostě ten trénink, všechno tomu přizpůsobený. Takže ano, souhlas, trénink je základ a prostě na tom všechno stavě. Tvrdý trénink je základ. Tak. Což dneska už moc není. Já třeba jakoby tvrdím, a v tom asi my máme ten systém podobný. Pro mě jsou jakýkoliv jakoby lehký série, říkám zbytečná série. Proto, jak vidíme, všichni trénou, že 4-5 sérií prostě od cviků. A vždycky to říkám každému, říká, děláte 4 cviky po 4 sériích, kolik z těch sérií, 16, je zavedený jako do extrému. Vlastně lidi, si třeba, lidi ti řeknou, jedu třeba 4. Já říkám, když se nad tím zamyslíš, ani ty 4 neuděláš do extrému. Za to my třeba jedeme, je to rozfázovaný, je to přesně o té fázi. Ten tvrdý trénink jedeme třeba o 2 pracovních sérií, jakoby do hranice selhání nebo lehce za ní. A už říkám, uděláš třeba, jo, my uděláme třeba jenom 8 pracovních sérií, ale kolik z nich je rovný do selhání. 6 až 8 oproti třeba maximálně 2, ještě si to lidi myslí. Tam je ten rozdíl. A ten trénink je kratší, já je s těžšíma váhama a víc poničí ty svalový vlákna. Přesně kde se soustředí na ty negativní excentrické opakování, kde si myslím, že to má obrovský přínos a lidi to strašně podceňují dneska pořád. Ale asi si myslím, že je dobrý zmínit i to, že lidi si řeknou, no jo, ale nemůžu trénovat jako blázen neustále. A to fakt opravdu nejde. Oba víme, že takový ten extrémní trénink, kde hodně poničuje ještě vlákna, tak jako může přinášet nějaký výsledek třeba 5-6 týdnů maximálně, pak to chce trochu zvolnit, ale ne zvolnit tom, jak se lidi myslí, teď budu dělat prostě 25 opakování a jen tak se tam protáhnu. Ale i v tomto mám i tu fázi vlastně, kterou ty tam rozepisuješ v té knížce, je to tam strašně dobře popsaný. A je tam definice těch tréninků, že prostě potřebuje cvičit jakoby opravdu tvrdě, extrémně, ale mít tam lehký, aspoň krátký fáze, kdy vždycky zvolnit ten organismus, připravit zase uvolnit jakoby šlachy a se odpočinou klouby a pak zase v různých prostě vlnách trénovat tím span. Chceš tomu tréninku ještě něco? Trénovat tvrdě, přiměřeně, relativně málo. No, nebo čím méně tě protože když si to vemu, tak myslím si, že všichni čtyři jsme prošli jakoby různýma stylama tréninku. A jak asi tobě to sedí, tak je to styl tréninku? Jo, mě to sedí maximálně. Máš největší přínos. I z toho časového hlediska. Pavel si taky prošel svý. Já jsem toho vyzkoušel hodně. A hodně extrémů, řekněme. Jo. Tak, dobrý. Pojďme na tu třetí fázi knihy, což je ta výživa a suplementace. Která, a tam si to dobře zmínil, opět se to navazuje na to, jak těžký je ten trénink, podle toho se musí uspůsobit ta strava a suplementace. Já si myslím, že hodně lidí třeba, když se přečtou, tak si budou říkat, že ten Radek je blázen, jako tam jsou obrovské množství sacharidů a těch bílkovin, to pro lidi jako nepřichází v úvahu, jít 4-5 gramů bílkovin na kilo tělesní váhy. Ale pozor, jako jak tam dobře zmiňuješ, a to asi se nikdy nezmiňuje, všichni třeba jí 4 kg na kilo tělesní váhy, teda 4 gramy na kilo tělesní váhy, ale i s tou tukovou hmotou, že? A nikdo nepočítá s tím vlastně s tou čistou svalovou hmotou. Co si myslím, že je super, že tam zmiňuješ, protože to vlastně skoro všude jakoby chybí, tohleto opodstatnění. Ale bavíme se o aktivní hmotě. Další věc, co třeba si málo kdo uvědomuje, nebo řekl bych, že fakt jako drtivá menšina, když se snažím přibrat, dám příklad, mám 80 kg a snažím se přibrat na 90 kg ve svalové hmotě. Neznamená to, že budu dávat 4 gramy bílkoviny na 80 kg člověka, ale chci se dostat na 90, to znamená, že musím jíst jako 90 kg. Jo, a to je taky věc hrozně jednoduchá, ale nikomu to jako nedocvakne. Takže lidi se tamhle někde přečtou, že prostě 3 gramy bílkoviny na růst jako stačí. Jo, stačí, ale na to, aby si vyrost o 10 kilo, musíš jíst jako o 10 kilo těžší člověk. To znamená o dalších 30, 50 gramů bílkovin v tom denním příjmu jako navíc. To je taky dost důležitý aspekt. A opět jsme u toho plánování. Ano. Když se chcete někam dostat. Musíte koukat dopředu, prosím. Přesně tak. Tunel view. Jo, my třeba víme, já si s klukama vyzkoušený, že mají velký počet jako bílkovin a ty sacharidy jsou jako extrémní. My třeba s Vojtou to děláme trochu níže s těma sacharidama. Ale je to i dáno tím,
že já prostě nechci, aby Vojta zbytečně rost. Pro nás prostě tam bylo hrozně, v tuhle chvíli, pro nás tam bylo strašně nový hmoty, kterou já neřekl, nevím, jestli je to správně, za mě prostě dělám to, jak já to nejlíp umím a potřebuji, aby ty svaly jsou tak nový a jich tolik, že je čas na to je zpracovat, aby byly tvrdý, je prostě vysekaný. V tuhle chvíli, kdyby Vojta, kdybych ho nabrzdil, nabral dalších prostě tam příklad 8 kilo nových svalů nebo 7 kilo, on jakoby, myslím, že by toho byl schopný, tak by to šlo kontraproduktivně. A s tím plánováním zase, že u něj to bylo o tom třeba 2 měsíce jakoby netrénovat stehna. Jo, to je přesně ono, kdyby na těch nohou mohl bych udělat nejlepší nohy prostě, co bude, k čemu to bude, když ten vršek prostě zaostává. Takže a to si myslím, že i se mění, co ty lidi jakoby asi nevnímají, že to, co funguje třeba jakoby tenhle rok, za 3 roky může být úplně něco jiného. A já vím, že třeba s Vojtou jsme dělali ty přípravy dříve na vyšší množství sacharidů, ale vlastně rok minulý se nám osvědčilo mít prostě menší množství sacharidů a ty svaly u něj prostě reagovaly daleko líp. Už ten rok byl prostě rozdílný prostě. Jo, ty nový svaly dělají úplně jinou hru potom na tom těle. To tělo se chová úplně jinak, že jo. Já v loňské přípravě se začínalo hýbat dolů tuk, až když jsme to stáhli někam, řekněme, lehce nad 300 gramů sacharidů. A letos bych řekl, uvidíme, co řekne Radek, ale začíná se to hýbat už od 500. Je to zase tím, že tam mám prostě dalších, řekněme, 7, 8, 10 kilo prostě svalů nahoře, že jo. Ten člověk se změní k nepoznání úplně ve všem, takže 80-kilový člověk prostě funguje nějak a 140-kilový člověk funguje úplně jinak a řekl bych, že je to až jako k nepochopení. A stejně tak je to včetně jako těch lékařských aspektů. Jo. Já jako 140, když mám 140 kilo v objemu, já nemůžu jít za normálním doktorem, protože ten by mě zatlouk rovnou do rakve, že jo? Protože tlak, vole, jako Mount Everest, ale on je to tlak přiměřený té mojí váze. Prostě stejně tak je to s velikostí orgánů, stejně tak je to se vším ostatním. Prostě pokud máte takovýhle srdce a jste 80-kilový člověk, tak OK, ale když máte 140 kilo, tak tohle srdce vám nestačí prostě. Nestačí, tak to prostě je, musíte ho mít holbo trošku větší. Jo, takže samozřejmě je důležité to hlídat v nějaký rozumný míře, aby to bylo adekvátní těm svalovým přírůstkům, ale pořád je to, nebo pořád to jde ruku v ruce, takže nemusíte se bát jakože změn a různých aplikací, jakože aplikací různých postupů podobě toho vašeho progresu, protože musíte vždycky vyzkoušet to, co na vás v tu danou chvíli funguje, ale plánovaně, musí to být naplánované. Tak. Tak já myslím, že jsme vyčerpali minimálně téma Rembuk, řekněme, až příliš dostatečně. Já bych vám chtěl poděkovat za shlídnutí tohohle videa. Chtěl bych poděkovat klukům, že pozvání přijali a dorazili, že jsme si mohli takhle fajn popovídat. Vzájemně se namotivovat asi, předat si nějaký poznatky. Chtěl bych vám připomenout, protože po těch 40 minutách teď, co uběhly, jste 100% zapomněli, proč tohle video točíme. Chceme po vás feedback, feedback od čtenářů, který knížku přečetli a není vás vůbec málo. Takže rozhodně komentujte, pište připomínky, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, případně i dotazy, ať se dozvíte, jak je to opravdu myšlený, ať vás to může posouvat dál a dál. Takže moc krát děkujeme a mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Bom! Díky za pozornost. Děkujeme.